Aloha z Ostrova, ještě z Ostrova, dobaluju tady věci do příručního zavazadla a pak mám takovou igelitku, kterou předám známým, co s náma jedou v letadle. Žehlím tady ještě trička na odjezd, protože Mikey koupil takový ankvilský trička melonce, tak mu chci udělat radost a dám je už na sebe a ostatní zabalím sebou do Čech, tak jsem je vyprala a teď je chci vyžehlit. Jinak musím říct, že teda jsem pekelně z toho nervózní, že opravdu mi cestování nedělá dobře, ať jsem jako mega cestovala, tak poslední roky si to vůbec neužívám a nějak nám to nehraje úplně do karet všecko. Za prvý jsem měla opět problémy s dokladama pro misty, určitě znáte i z předchozích videí, jako nikdy to není jednoduchý ten proces a vždycky si říkám, že už za rok to zase bude lepší, protože už mám vždycky zase novou zkušenost, že někde něco chybělo, nebo to není to nikdy jednodušší, nikdy lepší, neustále se to mění a i když jedeme z misty, já nevím, asi po 8. nebo po kolikátý, tak zase prostě do poslední chvíle to byl bolehlav. Poslední dokument se mi zadařilo získat včera vlastně, no, a je 2 dny do odjezdu, jo. A začala jsem proces v květnu, no, takže nikdy to není úplně super. Jak v jménech, jako v mých majitelčiných, tak prostě jak když dostává vakcínu, tak v těch číslech, které jsou pak v dokumentu, číslo té vakcíny vlastně doplněné, tak tam bylo úplně jiné číslo prostě. Pak mi začali vysvětlovat, jako že si nemysleli, že to bude problém. A já říkám, vy si nemyslíte, že to bude problém, tak jako v tom dokumentu jsou, já nevím, třeba 3-4 zásadní věci a 2 z toho je majitelovo jméno, který je hned na první lince, který nesouhlasilo a další krok prostě značka nebo šarže té vakcinace, který absolutně nesouhlasilo, jo, pak už jsou to jako jaký je mistý druh psa a tak. Tak já jsem si říkala, no to prostě jako neexistuje, aby ve Francii, v Paříži tyhle ty 2 věci byly špatně, jo. Francouzové jsou mega striktní a já to jako nehodlám jako riskovat. Nehodlám to riskovat, není to moje chyba, ten proces jsem začala včas, všechno jste měli dopředu zaplacený, všechno jste měli dopředu naskenovaný, prostě nehodlám, takže jsem byla jakoby fakt rázná, tvrdá. Takže to mě vykolejilo, pak mě vykoluje to, že nevím proč, ale poslední pár týdnů, jestli je to nějaký období, ale Melanie se jakoby bojí jakýkoliv zvuk. Tadle to bude hučet, blikat, já nevím co všechno, že jo, kor večer, všichni tam budou mít ty obrazovky a já nevím co všechno, iPady a to. Loď bude hučet, jo, ještě ke všemu se na nás valí velká bouřka. V podobě, no, snad se to nepřevrátí do hurikánu, takže to se nám vůbec jako nehodí, že to zrovna má být na víkend. Takže budou velký vlny asi, velký vítr, což na to cestování je tragédie. Loď se pak houpe, hučí, no tak to úplně z toho mám běsno. Já se modlím, aby ta bouřka přišla dřív, anebo aby tam počkala až do soboty do večera, až budeme někde na obloze už. Je to zase stres. A myslela jsem, že to nebude takový stres a je to pro mě stres. Opravdu každý večer, když udělám do postele, tak se jako vyloženě modlím, jo. Vyloženě jakože, ať to dopadne dobře, ať prostě to holky zvládnou, ať prostě se nic nestane. Všechny dokumenty jsem kontrolovala teď ještě jednou, jo, tady už to mám prostě rozdělený, co je misty, co je naše. Tím, že nejsme s Mikem sezdaný a Melanie má jeho příjmení, tak ještě se rodný listy, tohle. No, tady už mám nějaký trvanlivější potraviny, vodu, džusy, ale ještě tam dodám, potom v sobotu ráno chci navařit trochu kuřete pro Melanie a rýži, protože ona nic moc jiného není. No, tahle ta igelitka by měla jít ke známým, tam mám vlastně pro Melanie batůžek, vezu tam mistince stříhací strojek, protože my sice v Čechách máme, ale tenhle je perfektní a když mi řekli, že mají v kufru místo, tak bych toho ráda jako využila. A mám tam třeba nabíječky, co nebudu potřebovat k iPadu, ne, k notebooku, jo, a tak. Abych měla tohle, co jako nejlehčí, nejmenší, když ono to je stejně těžké, jak je tam to pití, jo. Protože říkám, tohle to ponesu na zádech, pak budu mít Melanie, pak budu mít tašku s misty, ledvinku okolo pasu a prostě potřebuju minimálně jednu ruku volnou, abych mohla manipulovat, že jo, se vším. Chtěla bych ještě třeba tohle video vydat, abyste ho měli v neděli, abych nakonec tu linku těch videí vůbec jako nepřerušila,
ale nevím, jestli se mi to zadaří, tak když tak to uvidíte potom zpětně z Čech, protože se mi to bude asi i postovat líp, když už bude všecko za námi. Krabice. Úplně zbytečná. Stačilo poslat tady ty dvě malý. Podívejte se, takhle se šetří všude, jo? Hromada plastu, mega krabice, když stačilo poslat jenom toho. No, nic. Každopádně tohle to je balíček s jednoručkama, hexagonovejma, který jsem si objednala tady k rodičům, aby holky jste mi nepřišli o tréninky. To je vůně nových činek. Tak se na ně podívejte, na ty krasotinky. Já to se bude cvičit. Objednala jsem si 5kg, protože to je takový, co na vaše těla používám a na spodek samozřejmě používám víc, ale víte co, budu používat třeba dvě najednou, takže nebo si objednám postupně ještě další pár, jinak cenově to je odstupňovaný podle toho, jak jsou ty činky těžký, třeba tyhle ty 5kg, což si myslím, že na začátečnice je jako až moc, začátečnici stačí klidně 2kg, tak tyhle ty 5kg, ona se prodává ta činka po jednom kuse, ta jednoručka. Tak jeden kus stojí 700 korun, kdyby někoho zajímalo, ale vydrží vám to na celý život. Tyhle ty hexagonové činky používá jedině Mikey v gymu, máme je vyzkoušený, prostě vystřídalo se na nich spousta lidí, jedou několik let tam a prakticky pořád vypadají úplně stejně jako nový, proto jsem do nich já investovala a nekupovala jsem si žádný obyčejný nikde z prostě nějakých čínských obchodů nebo tak. A jsou super, že jsou hexagonový, tady to, protože když třeba na nich se cvičíte na zemi, třeba kliky nebo něco, nebo angličáky, tak oni se ani nehnou na ty zemi, vidíte, oni se jakoby takhle nepřeklopějí sami od sebe, prostě vás fakt jako udržejí, když to třeba nějaký činky, které jsou jenom kulatý, tak s nima to na zemi samozřejmě nejde, že jo? To byste si zlomili. Zápěstí. Kdybyste holky to chtěli cvičení brát vážně a fakt mít doma kvalitní jeden pár jednoruček, tak doporučuji jako všema deseti. Ahoj z Čech, oficiálně zahajuju teda první vlog z Čech. Takový ten pozdrav, aloha, teď na chvíli teda odkládám a vítám vás, ahoj. Dneska máme pondělí 26. My jsme teda šťastně včera dorazili k babí a k dědovi, takže jsme teď u našich s Melonkou. A abych vám ženě řekla něco k cestě, protože se samozřejmě ptáte a já jsem ráda, že mi přišlo několik zpráv, ať v pořádku doletíme. Některé jste se za nás i modlili, ať to cestování je prostě co nejvíc pohodový, takže já vám touhletou cestou chci ještě poděkovat, i když jsem se snažila a myslím, že na každý komentář jsem odpověděla. Určitě nám to pomohlo cestování, nemůžu si stěžovat, co se týče nějakých spojů nebo že bychom neletěli na čas. Všechno proběhlo v pořádku, všechno jelo, letělo na čas, se žádnýma dokumentama nebyl problém. Musím říct, že mi přišlo, že jak na karibské straně, tak tady v Čechách se hodně soustředili na mistinku. Nevím, jestli jsou tak jako obecně teď nějak zpřísněný pravidla kvůli zvířatům. Při odletu vlastně mi poprvý i s taškou vážili. To se mi nikdy předtím nestalo, stačilo, že jsem váhu jenom nahlásila. A vlastně, když jsme tady přiletěli, tak celníky nic jiného nezajímalo, jenom vlastně čip, jí skenovali na krku a chtěli doklady jako od psa.
Takže to byl takový jako poznatek. Jinak, co se týče nás, Melonky mě a Mistinky, tak my jsme z toho cestování byli prostě hrozně znavený. Všechno máme samozřejmě převrácený, takže se tak dáváme z toho dohromady. Za prvý prostě strašně moc lidí všude, že jo, začínají prázdniny, takže narváno, všude fronty. Díky bohu teda mě všude strkali do těch menších front, protože viděli, že mám prostě malý dítě. Tak to bylo docela příjemný, ale stejně prostě takový to jako, jak na to nejsme zvyklí, jak máme takový ten svůj klídeček na ostrově, tak to je jako když bychom přišli do plného obchoďáku, jo, prostě vás ta energie úplně, vás to semele, úplně vás to vyseje. Potom to cestování dlouhý, že jo, prostě dvouletý dítě. Myslím si, že Melonka patří mezi děti, které jsou jako klidný, ale ve Francii už to jako bylo několik otázek, kdy už tam budem, kdy už tam budem. Ve Francii dokonce se chtěla vracet domů, že chce domů. Už toho měla prostě plný jako brejle. Slzičky byly akorát na začátku na lodi. Ona prostě z té lodě má jako strach, protože tam to jako děsně hučí, smrdí to nafto, teď prostě ty slaný vlny, houpe se to jí vadí, ten houpavej pohyb. Ona jako obecně houpačky moc nevyhledává, spíš jako kolotoče, prolizačky, klouzačky, ale houpačky moc ne. Ale kdybych to měla tak nějak chrnout, tak jako Melonka prostě to fakt jako zvládá jako dobře. Mistinka o něco hůř, i když v tom velkém letadle na tom dlouhém letu to docela jako šlo, ale na tom krátkém, jak to letadlo je menší, ty pohyby jsou tam v tom víc cítit, je hlučnější o dost, jo, a prostě i víc cítíte ten tlak v uších při přistání, tak to teda Mistinka kňourala, brečela to jako hodně. Že zase mám v hlavě takový ty myšlenky, že už jí to asi dělat nebudu, že už jí tady nechám, ale to vždycky prostě mám v hlavě a pak jako když vidím, jak nás jako hledá, je na nás navázaná, prostě pak vždycky vememe sebou, že jo, samozřejmě, protože i když to tady má ráda, tak i když jsme třeba tady 3 měsíce, tak ona jako ale vždycky čeká, jestli jako dorazím domů nebo tak. Nespíte, nebo já jsem prostě nezamouřila oko těch 24 hodin, protože prostě furt kontroluju. Milonka spala 3 hodiny, takže přijela taky úplně vyřízená. Teď v noci měla hlad, teď byla nevyspala, usla mi někdy po 1 hodině ráno, 10 měla totálně ještě půlnoc, že jo, tady už jako zase sluníčko, hic. Takže než se nám to jako srovná a je to všechno na ní zase nový, jo. Prostě teď všecko víc vnímá, tak ať už tady jako několikrát byla, tak podle mě tyhle ty malinký děti si to úplně jako nepamatujou. Takže všechno je zase pro ní úplně totálně nový a už i ve Francii bylo znát, že třeba jí vadil hlasitý rozhlas, jo. Prostě jak tam hlásili ty letadla a tohle, tak se toho jako bála, lekala. Tady, ač je na Mistinu prostě navázaná, zvyklá a psi jako nemá s nima problém, tak s malinky má tak nějak jako respekt. Nějak si na ní jako zvyká, vůbec nechce okolo ní nějak jako chodit a tak. No, teď trošku ten jazyk, že jo, ono všecko anglicky. Myslím si, že tady se to zase obrátí. No, abych to nějak prostě shrnula. Kdo si myslí, že ty příjezdy jsou pro nás jako úplně děsně hin a veselý a to, tak to tak vůbec není, to je zkreslená představa. Ty příjezdy jsou unavující, protože jste úplně vyčerpaný. Jsou velice emotivní, protože na jedné straně se loučíte, že jo? Na druhé straně sice vás někdo vítá úplně natěšený, všechno je pro vás připravený, ale vy jste tak vyřízený po té cestě a vlastně plný jako emocí, i jaká prostě vidíte to vyčerpaný třeba dítě toho psa vystresovaného a tak. Takže si přejete jenom prostě být v klidu spát. No, do toho se to snažíte dělat co nejmíň problematický pro to dítě, který prostě vůbec jako neví, co se jako děje, že jo, najednou ho dovezete do jiného baráku a chcete po něm, aby spalo, aby jedlo a prostě i to jídlo je jiný, zažívání se jakoby srovnává. Je to všechno otočený, takže ty příjezdy jsou veselější až jako po 4 dnech. Až se to tak nějak jako srovná, prostě Melonie si zvykne a tak. A po týdnu už je to pak jako super, když už
najede na nějakou tady novou rutinu, jo, ví, v kolik chodí babi, děda z práce, co se bude dít přes ten den. Prostě myslím si, že taky to má většina dětí, prostě ty děti mají rádi nějakou určitou jako rutinu. A ono po těch 24 hodinách cestování, jak je to všechno jako obrácený a najednou prostě úplně jiný prostředí, jiný rutiny, tak je jakoby zmatený, dezorientovaný a to prostě mu nedělá úplně dobře, že jo. Ale zase jsou takový rychle, jakože se adaptujou, takže věřím tomu, už dneska je to jako hodně lepší s Melonkou, dole je teď s babičkou, hraje si, už tam jako nemusím bejt. A myslím si, že za 4 dny to bude úplně prostě už jako nebe a dudy. Ale to je jenom tak na uvítání, kdo třeba s tím nemáte zkušenost, tak abyste viděli realitu, že ne úplně vždycky z těch fotek ta realita číší, že jo. Vždycky si ty fotky většinou přiloží lidi tak jako do toho lepšího. Obecně ani lidi jako moc nefotějí třeba ty emoce, které jsou jako smutný a tak, že jo. Spíš se fotějí veselý a tak. Což je jako dobře, ale zase já s váma chci sdílet i tu druhou stránku, tu realitu. Tak to si myslím, že je na úvod tak jako všecko. Každopádně jsme zdraví, jsme v pořádku, děkujeme za podporu a jsme rádi samozřejmě, že jsme zase tady, nebo já jsem ráda a myslím si, že holky budou za chviličku taky. Mistita jo, Mistita to tady poznala, očuchala, ta už je tady prostě královna zase. Dostala hlavně najíst, že jo, a procházku s dědou a už prostě zase v pohodě. No jinak dneska se nějak extra nic dít nebude, je teda tady velký teplo, je vlastně pomalu stejný počasí jak na ostrově, tak babička má první týden dovolenou s náma, my jsme ráno teď už byli nakupovat, nebo babička byla nakupovat, my jsme se stavili v bytě, abych já si vzala aspoň nějaké věci, protože to mám všechno tam jakoby odstěhovaný, tak abych tady aspoň jako něco měla na ty první dny a tak. Teď si dole s Melonkou hraje, myslím si, že my půjdeme za chvilku zase zdřímnout, protože to máme furt takový teda ještě nedospalý a odpoledne přijde děda z práce a v plánu je tak maximálně koupání v bazénu a poznávání pořád. Melonka poznává zahradu, že jo, papoušky, rybičky, slepičky a tak. Takže vám ukážu takovej pohodovej vlog z prvních dnů. A uvidíme, co a pak bude v těch následujících, až třeba začneme plánovat nějaký výletíky a víc se tady s tím zase zžijem. Počítáš? Jaký mají barvičky? Big fish, to je, ano. What color is the fish? White, orange, black. No, they are mixed colors. Mixed colors. No. A tam lekmín, viď? Kytička. This one, no. Víš, jak to tady hezky všechno roste a kvete, viď? Sednou? Tak na bobeček. Takhle. Mistinka už má kámošku. Malinka z ní úplně nadšená není, ale oni si zase zvyknou. Nebo Mistinka si zvykla hned. A Molinka, ta to tak musí jako akceptovat, no. Už jde. Co jsi koupila? Co jsi koupila? Bread. Bread, chleba. Chleba. A rohlíky? Rohlíček nebo donut? Může donut? Může, ale dej jí spíš rohlíček. Na výchlas. Pojď sem jistý. Čekej tady. Dostala venku z baby vozit kočárek, dostala od babičky a od dědy kočárek, krásnej teda, pak vám ho ukážu.
A já jsem si tady udělala ty snídaní, dva malý chlebíky s avokádovou pomazánkou, co dělala mamka, a domácími vajíčky. Ano, máme slepičky, to je tady nové u baby a u dědy, že máme vlastní domácí slepičky. Taťka vytvořil krásný kurník, tak to vám taky pak potom ukážu, až třeba vám budu ukazovat v nějakém vlogu víc detailněji zahrádku, protože tady máme teď času hafo, tak abyste to měli zase takový nadávkovaný. Hele, už se nám to někde otvírá. Tady. Tak, to je mamky pouzdro na telefon. Víš? Tak to nejsou rukávky. Tak jedeme domů. Lehneš si, jo? Když chceš spínkat. Vydali na takový hřišťátko tady u nás poblíž. Čekáme na dědu, všude z práce, tak jsme mu šli naproti. I máme s sebou oba dva pejsky. Venčíme. A je příjemný teda ochlazení. Oproti včerejšku to byl nehorázný hit. Tak dneska si to jako užívám, musím říct. A dneska už to vypadá, že Melanie je i srovnaná, protože měla ráno stávala v 6 a normálně měla od 11 do 1 ten svůj spánek takovej obědovej a teď už vydrží až do večera, tak jsem ráda, že už je to perfektní, že to je srovnaný a už je vidět, že je tady taková i zabydlená. Babička koupí tady srdíčka. Pejskům. Dneska už středa, hlásíme se vám už takhle po ránu. Jsem si byla vyřídit řidičák. Tak už jsme teď připravení, že jedeme zpátky domů. Stavovali jsme se v Pepku, ale moc dlouho jsem tam nebyla, i když jsem se těšila, protože ho přestavujou, takže tam je všechno vzhůru nohama, takže mi to ani nebavilo se tam v tom nějak jako procházet. A akorát jsem tam popadla Melonce jedny šatičky, ty jsou teda nádherný, takový fakt hodně letní, až jako do indiánského stylu, to vám doma ukážu. Ale jinak v podstatě nic, protože alastiáčky s nima nemám dobrou zkušenost z toho důvodu, že jí všechny padají v pasa. Jako přes nožičky jsou jí krásně, ale jí třeba když mu 92 jenom, tak je prostě obrovská v pase. Pro ní ona je drobek. Nic, já jsem jí objednala oblečky nějaký ze Sincej, tak až přijde balíček, tak vám taky ukážu. Hrozně to tady letí. Teď už je později odpoledne a já mám oba pejsky, takže jsem tady tak jako roztahná s dvoma vodítkama a jdu naproti Melonce, babi a dědovi jsou na hřišti. Já jsem si mezi tím udělala trénink pro jednu klientku. Na svůj pořádný trénink jsem teda ještě neměla čas, ale je fakt, že jsme tady jako v neděle. Je, tady teď bude hřev psů, protože ty naše dva pejsci budou s nima asi závodit o štěkání. Máme taky hlučný pejsky. Tak já se přihlásím později.
ručičkama. Tady. Tak. Ano.